Investor a zakladatel VICF Michal Rostok-Poplar. Dobrý den. Dobrý den. Většina lidí vás zná asi z pořadu Den D, který běžel na České televizi a ve které jste investovali do různých podnikatelských záměrů. Vy jste tam na mě působil jako pořádný drsňák, jako takový ten zlej Polda. Jste takový i ve skutečnosti? Oni mě tam vystříhali, já jsem daleko horší. Já prostě si myslím, že tam ze mě udělali ještě slušňáka. Opravdu? Jo. Takže ve skutečnosti tam ty vaše debaty s těmi začínajícími podnikateli byly ostřejší? Procházka růžovým sadem. Jaké jste ve skutečnosti? Když to je složitá otázka, to já nevím, to se musíte zeptat někoho kolem mě. Nemůžete se ptát někoho toho. Mě zajímá váš názor, jak vy se vnímáte? Jestli jste ten jako tvrdý businessman, nebo spíš opak toho? Já se takhle vůbec nedefinuju, takže nevím. Je to chytrá otázka, když jste mě chytil úplně nepřipraveného. Nevím, jako sebereflexe je jedna z věcí, kterou teda jako je vždycky sebereflexe, ale jako, že bych reflektoval ven to, nějak jsem o tom nepřemýšlel. A máte i sebereflexy? Nebo vám chybí? Doufám. A v tom pořadu Den D, tam byla to póza, nebo jste tam byl opravdu upřímný a autentický? Říkám, já jsem tam byl prostě ještě vystřihovaný, já jsem v životě daleko krutější, takže tady z toho hlediska to nebyla póza. Byl jsem tam zmírněn. Tak mi zkuste popsat tu krutost. Vy říkáte, že jste v životě mnohem krutější, tak v tom biznisu co to znamená? To znamená, že čtete primárně Excel a zajímají vás čísla a data. Aha. A to je pro vás krutost? Neměla by to být vlastně samozřejmost v tom biznisu? V 21. století se to považuje za krutost. Jak to? To já nevím. To se musíte zeptat mladších. Takže vidíte u těch mladších podnikatelů to, že čísla nezajímají, nebo jak to mám chápat? Nebo že je podceňují? Když se na to díváte statisticky, tak existuje zhruba 5 až 20% populace, která je schopná fungovat nějakým způsobem numericky a podle nějakých základních racionálních údajů a fungování, a zbytek populace je hnán sentimentem a emocema. Takže tady z toho hlediska těch 20% jsou lidi, kteří jsou zajímavější pro mě než těch 80%. Uh-huh. Sentiment do biznesu nepatří? Patří, ale po té, co jste si přečetl Excel a s nějakým způsobem jste se s ním shodnul. A je tam ještě potom prostor na ten sentiment, když si ten Excel přečtete? Bez zespadu, no pak potom je to víceméně už jenom sentiment a emoce, ale ten Excel musí sedět. Mm-hmm. Takhle vy rozpoznáváte podnikatele, ve kterých je potenciál? Jestli to třeba, jak vám představují ten nápad, tak jestli mluví víc o číslech nebo víc, já nevím, o nějakých vizích nebo o tom, jak chtějí změnit svět? To je dobrá otázka. Já si spíš myslím, že to je dneska už nějakých 25 let zkušenosti. Hmm. Takže tady z toho hlediska, když to děláte 25 let, tak se halt naučíte trochu poznávat ty budoucí vítěze od těch, co teda pravděpodobně nevyhrajou. Hmm. Takže to je nějaký komplex zkušenosti, analýzy a vnímání rizika. No, měl byste ty vítěze nějak popsat? Jaký je rozdíl mezi těmi vítězi a těmi, co prohrajou? Jsou dva typy vítězů. Jedny typy vítězů jsou takzvaní kompetitivní lidé, a druhý typy vítězů jsou hyperkompetitivní lidé. To, co mají společného teda, že v té definici, je to, že jsou kompetitivní. Ty hyperkompetitivní lidi musí vyhrávat za každou cenu, a to i v sobotu na tenisu nebo v neděli na golfu. Ty kompetitivní lidi se vybírají, v čem soutěží, v čem teda nesoutěží. Ale ten primární rys je opravdu kompetitivnost. Který z nich je lepší? Co chtějí vyhrávat za každou cenu? Mě ty hyperkompetitivní lidi nudějí, protože svým způsobem jsou předvídatelní v tom, že chtějí ve všem vždycky vyhrávat, což je na jednu stranu obdivuhodný, na druhou stranu, jakmile soutěžíte v tom, jestli prostě vyhrajete v sobotu na golfu nebo v neděli na hokeji nebo na tenisu, tak je to takový prostě předvídatelně nudný. No. Mm-hmm. To je ta soutěživost, nemůže se to proti tomu podnikateli otočit? Protože to taky může znamenat, že ten člověk nebude mít nikdy dost. Tak to je součástí té kompetitivnosti. Aha. To naopak je spíš benefit, než a je to, je to, to je to otočilo. Dobře. Zase znám řadu i jiných podnikatelů, kteří řeknou, hele, je dobrý si třeba definovat svou velikost, je třeba dobrý se smířit s tím, že nebudu největší na trhu, jít si prostě tu svoji ligu. Tomu já říkám nedostatek ambicí, a tady ty lidi urážím, nebo tím, že zařazují do kategorie živnostníci nebo přerostli živnostníci. Aha. S tím já se nudím. Takže podnikatel je podle vás ten, který musí být první? První, druhý nebo třetí, ale ve světě. Ne v Čechách, nebo ne prostě v Praze. Hmm. Proč se vám vlastně nelíbí malý biznesy? No, z hlediska škálovatelnosti a z hlediska náročnosti ty malý biznesy jsou stejně intenzivní jako ty velký biznesy. Takže strávíte stejné nebo víceméně stejné množství času na tom, abyste řešili malý biznes stejně jako velký biznes. A samozřejmě ty odměny jsou daleko větší u těch větších biznesů. Takže je to o efektivitě toho času? Jo.
A tohle to vychází tak nějak z vás, že vy chcete velký výzvy, vy chcete vydělat obrovský balík peněz, anebo je to opravdu jenom otázka této efektivity? To zapadá do mý definice kompetitivnosti. Já sám sebe považuji za kompetitivního, nikoli hyperkompetitivního, a i ty kompetitivní lidi si musí stanovat nějaké priority a ty priority dodržovat a mít nějaký režim a systém, na základě kterého potom jsou spokojení. Takže je to spíš o tomhle tom. Ten váš systém byste popsal jak? To už je strašně systematický. Já prostě dělám, co mě baví, a to stačí. A o tom nějak jako filozoficky, že bych si to musel zase dávat do nějakého teoretického rámce, moc na tom nepřemýšlím. Aha. A to, co vás baví nejvíc, je co? Je to jako rozjezd těch nových firem, nebo koukání do těch tabulek? Nebo co to je? Ne, ty tabulky jsou, že jo, tady z toho hlediska samozřejmě nutný zlo, nebo prostě jako nutnost, ale není to hobby, že jo. A takže tady z toho hlediska obecně být u něčeho, co vzniká, co se rozjíždí, co je zajímavý a co prostě dává nějaký větší smysl. Když takhle popisujete ty podnikatele, tak kolik jste jich vlastně potkal v Česku? Asi hádám, že jich nebude moc. Já pracuju 25 let, řekněme, že v průměru mám 5 pracovních dní, a což je nějakých, jestli se nepletu, 260-280 pracovních dní v roce. Řekněme, že mám v průměru 3, možná 5 schůzek denně, takže prostě 280x 25x 5. Tak dobrý na matiku nejsem, nicméně z nich všech, z těch schůzek, jsou to všechno ti podnikatelé nebo ti živnostníci? To se samozřejmě profiltruje, ale ono je samozřejmě zařazovat někoho do kategorie živnostník, aniž toho člověka poznáte, tak je samo o sobě svým způsobem buď to urážlivý nebo prostě degradující pro toho člověka. A já samozřejmě respektuju, že i ty lidi, kteří si řeknou třeba já nechci mít firmu větší než 50 milionů korun nebo prostě 10 milionů euro, ale je to smutný v tom, že to jsou většinou inteligentní lidi, kteří se nějakým způsobem sami rozhodli, že až budou na nějaké velikosti, tak se střelejí do nohy a budou sedět prostě s postřelenou nohou a říkat, já už dál nechci běžet. Jo. Takže to je takový prostě, že tam nějak logicky vám to nedává smysl, no. Aspoň mě ne. Takže vám vadí to, že ten člověk nenaplní ten svůj potenciál vlastně? To zní hezky, jo. Jak ten potenciál v tom člověku ale dokážete rozpoznat? Protože ten člověk se taky průběžně mění, vyvíjí. Co potřebujete o tom člověku vědět? Teď zrovna čtu zajímavou knihu. Ten člověk se jmenuje, tuším, že Robert Greene. A on říká, že lidská osobnost se neformuje až v pubertě. On říká, že to základní těch 80-70% toho, co jste vy, tak se definovalo do 3 let vašeho věku. Měl jste hlad, řval jste, zařval jste, nakrmili vás, jste zvyklý potom řvát celý život. Měl jste hlad, nakrmili vás, nemusel jste řvát, tak potom celý život prostě nemusíte řvát, když máte hlad. Takže ten říká, že prostě 70, možná 80% toho, co jsme, tak je definováno do 3 let. 10-15% je definováno nějakých 7 let a potom vlastně od 7 let zbývá už třeba jenom 5% tohohle z toho. Takže tady z toho hlediska to jsou prostě věci, které čím více v tom hrabete, tím méně tomu rozumíte. Je moje teze. Takže tohle to říká pan Green. Vám se to taky osvědčilo v praxi nebo potvrdilo v praxi, že je to do 3 let? To jsou strašně hluboké otázky na úrovni psychologie, lidský osobnosti. Protože co já, na ní podle mě záleží. No, ne, moje základní pravidlo je, že lidská osobnost je konstanta, nikoli proměna. To znamená, že pokud někde investuju nebo dělám nějaký projekt, tak vlastně ta klíčová věc je doopravdy v tom, že vy musíte pochopit, jaká je ta daná lidská konstanta a na základě toho potom udělat nějaký odhad, jestli se to povede nebo ne. Takže pochopit toho člověka. Jo. Což znamená, co v praxi? Zajímá mě, na co se ptáte? Co o tom člověku potřebujete vědět, abyste ho poznal? Inteligentní otázky. Dám vám 2 extrémní body, které cokoliv mezi tím samozřejmě funguje. Jedna teze je, že lidi se nějakým způsobem chovají, když je všechno v pohodě, a jiným způsobem se chovají, když jsou v nějaký mezní nebo kritický situaci. Takže tam je dost důležité poznat, jestli ten člověk bude reagovat v mezní nebo kritické situaci, protože podnikání je mezní nebo kritická situace. A druhý extrém je samozřejmě třeba nějaké vzdělání nebo fungování vašeho mozku. Klasicky inženýři, technici fungují prostě úplně jinak než kreativní lidi z absolventi filozofické fakulty. Cokoliv mezi tím je relevantní, co je relevantní, tak to mě zajímá. Mm-hmm. Vytváříte na ty lidi schválně tlak, abyste poznali, jak pod tím tlakem budou fungovat? Bez tlaku to nejde. To je jasný. Jak to děláte v praxi? A to bych vám prozrazoval už triky z kuchyně. A
Mě to baví, já jsem tady v tom trochu prostě pragmaticky manipulativní člověk a samozřejmě, že ty lidi v momentě, kdy jsou v nějaký mezní situaci, tak reagují jinak, než když jsou v pohodě. No. Takže si to můžu představit, takže rád čtvete lidi. Hele, on je to spíš tygr na savaně, jo? Prostě je teplo, svítí slunce, všechno je v pohodě, procházíte se tam a nikdy nevíte, jestli v té džungli je tygr nebo ne, v té trávě je tygr nebo není. Jo? Hmm. Takže to je na vás, jestli tam toho tygra hledáte nebo nehledáte, nebo jestli tam je nebo tam není. Když jsme u té psychologie osobnosti, hledal jste někdy odpovědi na otázky, proč to takhle máte vy? Proč vás baví vytvářet ten plán? Protože mě do těch 3 let prostě vychovali, takže jsem prostě byl takový, jaký jsem. Jo. A že to se musíte zeptat mých rodičů. Takže jste měl špatný dětství, když ne, jsem já vám si takhle? Nestěžuju, takže naopak mě to vyhovuje, takže rozhodně to není o stěžování. To není o tom, že to není nutně pozitivní nebo negativní, jestli jste do 3 let musel řovat nebo ne. To je prostě nějaký fakt, s kterým se prostě každý člověk popere. Že jo. No a neunavuje vás to někdy? Ta neustálá chuť soutěžit? Znova říkám, ty hypersoutěživý lidi ne, já jsem soutěživý, já prostě když soutěžím, tak soutěžím a když nesoutěžím, tak odpočívám. Aha. To samozřejmě musíte vědět, že jo. Jak u vás probíhá odpočinek? Čtu, maluju, běhám, cvičím, plavu a to asi stačí. A máte nějaký svůj systém dne nebo něco takového, nebo něco, kdy máte opravdu víkendy volný, protože to řada podnikatelů třeba nemá. Ne, to nemám. Já jediná věc, kterou jsem teď díky tabletům zjistil, že já když si otevřu laptop a píšu něco na klávesnici, tak mám pocit, že pracuju, zatímco když si otevřu iPad a píšu něco na obrazovce, tak nemám pocit, že bych pracoval, takže já teď třeba pracuju v sobotu nebo neděli tím, že si čtu maily na iPadu, nemám pocit, že bych pracoval. Aha. Takže jo, jako samozřejmě pracuju. Jo. Když vás to baví, tak je to jedno. Zajímá vás tohle i u těch podnikatelů, do kterých třeba chcete investovat? Tak samozřejmě mají plus, když mi v sobotu odpovědi na mail, že jo, to je logický. Nebo v neděli. A zajímá vás to, jestli třeba taky dokáží odpočívat, jestli dokáží mít nějaký aspoň trošičku ten work-life balance? To je slovo, které si vymysleli mileniálové, proto aby nemuseli pracovat. Když slyším slovo work-life balance, tak vypínám, protože... Víte, že mi ho většinou říkají mnohem starší lidi? Tak jsou to prostě potenciální mileniálové. A ne, jako když slyším slovo work-life balance, tak prostě vypínám, protože mi ten člověk jasně říká, ale já nechci pracovat. Jako... Ptám se na to, protože už jsem mluvil se stovkama podnikatelů a mnoho z nich vybudovalo obrovské firmy, úspěšné biznesy a řada z nich skončila špatně, zdravotně. Ale bacha, to s váma souhlasím, ale to není otázka toho, že pracuju a odpočívám. To je otázka toho, že jsem schopen nějaký zpětný vazby na to, jak mi funguje hlava, jak mi funguje tělo. A samozřejmě vím, že v momentě, kdy teda jsem na nějaký hranici fyzického vyčerpání, tak logicky dělám něco, co mě nebaví. Celá ta pointa je v tom, že pokud si do něčeho nutím se něco dělat, nebo někdo mě nutí, abych něco dokázal a nechci to dělat já, tak samozřejmě, že mám potom problémy, protože dělám něco, co inherentně v tom 3. roce mě jako naučili, že bych dělat neměl, nebo dělat nechci, nebo je mi nepříjemný. Takže celá ta pointa je v tom, že vy musíte dělat jenom to, co vás baví. Pak tam ten problém nemáte. Jde to v biznesu dělat jenom to, co mě baví? Pokud jste podnikatel, tak musíte delegovat celý život, takže musíte dělat jenom, co vás baví. Všechno ostatní má dělat někdo jiný. Co se nedaří? Tak musíte vyhodit ty lidi, kterým se to nedaří. Takhle jednoduchý to je? No jasně, samozřejmě. Tak proč člověk podnikatelům nakonec vyhoří? No protože dost často, že nejsou schopní delegovat nebo nejsou schopní se obklopovat inteligentníma lidma, kteří pracují za ně a s nima. Když to stojí na těch lidech, dají se sehnat? Protože drtivá většina podnikatelů, se kterými se dneska bavím, tak má problém právě v tohletom, ty lidi najít. Já jsem tady v tom zase cynik, prostě pokud něco děláte dobře, tak ty lidi prostě chtějí pracovat s váma. Pokud děláte něco blbě, tak se vždycky vymlouváte na to, že něco se nevede, jo. Ale tam jako to věc, ono se to nedaří, nebo nejsou lidi, to jsou výmluvy středního managementu, nebo lidi s mindsetem středního managementu. Takže ten top management, nebo ty lidé toho top managementu jsou jací. Ty teda nevidí překážky. A to jsou zase ty věci, které vás asi do těch 3 let musí naučit. Jo? Překážka rovná se příležitost. Změna rovná se příležitost. Hrozba rovná se příležitost. Pokud přistupujete k tomu, že teda v těch krizových momentech jsou největší příležitosti, tak slovo překážka je fascinující, protože to, co někdo nedokáže, tak vy musíte dokázat. Takže třeba slovo překážka prostě rovná se příležitost. Tečka. Čím víc překážek, tím více příležitostí. Fantastický. Takže vy, když sedíte ve firmě, do kterých se třeba investovali, nebo máte k ní teda nějaký vztah a
té firmě se nedaří a vy tu situaci řešíte, tak vaše rada je taková, vyhoďte ty lidi? No, první moment je sarkazmus. A chytrý lidi reagují na sarkazmus. A pokud prostě, že nereagují na sarkazmus, tak potom přichází nějaký. Já přemýšlím, jak to nazvat. Intenzivnější sarkazmus bude asi správný eufemismus. A pokud nefunguje intenzivnější sarkazmus, tak si potom vydáte ten Excel a škrtáte náklady, že jo? Co si mám představit pod intenzivním sarkazmem? To nechtějte, abych tady zapínal. Mě by to zajímalo, ale... Nechtějte. Proč ne? To nemá smysl, to jdeme příliš hluboko, to byste se lek. Ne, to mi vysvětlete, proč bych se lek? Já věřím, že bych to zvládnul pochopit. Ale já chápu, že to možná pochopíte, ale to by se hrálo, to se nedá přehrávat, to musí být autentický, takže... Aha. A to nechtějte vědět. Dobře, nebudu vás do toho nutit. Co další vás u těch podnikatelů zajímá? Příliš obecná otázka. Na takhle obecnou otázku vám odpovím jenom všechno, což je zase blbá obecná odpověď. Běžte víc do hloubky. Když se bavíte s těma podnikatelema, chtějí třeba od vás peníze, chtějí investici, tak co vás zajímá na tom člověku jako samotným? Jak jsme se před chvilkou bavili o tom rozdělení vítěz versus poražený, tak mě zajímá, podle čeho dalšího vy poznáte vítěze. Jo. Já na to nemám žádný formulář, jo. To je doopravdy kompendium zkušeností a slepých uliček. Jo. Vlastně, tuším, že to byl Thomas Alva Edison, který kdysi dávno řekl, já jsem stokrát neskrachoval, já jsem objevil 100 slepých uliček. Já jsem momentálně ve stavu, že můžu říkat, že znám 80% těch slepých uliček, takže svým způsobem je to vždycky v nějakém dialogu. Pokud ten člověk vidí, že je schopen přemýšlet a je schopen se učit, tak potom to může mít nějaký smysl. To učení se z chyb jsou dva typy učení se z chyb. Učení první je, že se učím z vlastních chyb a druhý je, že se učím z chyb někoho jiného. A zase prostě ta psychologie tady v tom brutální, oni říkají, že snad 99 nebo 98% lidí se učí jenom z vlastních chyb a 2% jsou schopní se snad učit ještě z chyb jiných. Jo. Takže třeba jedno z těch základních rozdílů je v tom, že když ten člověk je schopen nějakým způsobem uchopit průšvihy a problémy jiných a zjistit, říct si, že sám potom ten průšvih nechce dělat. Jo. Takže to je třeba jedna z těch věcí. Což v praxi znamená co? Ten člověk má nastudovaný, jak zkrachovaly podobné firmy? Nebo? A to spíš bych řekl jinak. Tam je, že ta otázka se točí jako track record. A já vidím dost často lidi, kteří jsou na začátku nějakého biznesu, že rozjíždějí vlastní první biznes, tam samozřejmě, že absence track recordu a všechno to je složitější. Pak dost často se objevují lidi, kteří už třeba mají druhou, třetí, čtvrtou firmu a když se hrabete do detailu v těch prvních dvou, třech, čtvrtých nebo té čtvrtý firmě, tak jste schopen si udělat nějaký obrázek toho, jak v minulosti ty krizové situace řešili a jak co se jim dařilo, co se jim nedařilo. Jo. Takže to záleží na životní zkušenosti té dané firmy nebo toho daného člověka. Takže když za vámi přijde člověk, který zakládá svůj první biznis, tak je to pro vás trošičku vykřičník? Tam mám jiný set otázek. Tam mě zajímá víc trochu, co studoval, jakým způsobem studoval, co třeba dělá za sporty. Dost často ty kompetitivní lidi dělají individualistické sporty. Řádově víc lidí dělá orienteering nebo plave a úspěšně podniká, než lidí, co hrajou hokej nebo fotbal třeba. Takže tam je nějakým způsobem, zase možná to je těch třech let prostě vývoje, nějaký moment, když jste zvyklý spolehat se na sebe a jste schopen ty věci řešit tak, jak vznikají, tak máte i nějakou predispozici pro podnikání. A co ještě naše mě tady u těch lidí zajímá? No, asi tím bych začal, no. Ale ty predispozice a statistiky, to je něco, co jste si načetl, anebo to je opravdu, to vychází z té vaší letitý zkušenosti? To je v principu zkušeností potvrzená statistika. Takže vás zajímá, jestli ten člověk sportoval a jak? Ono to je svým způsobem, že zajímavý v tom, že buď to o víkendu, že když máme 15, tak ležíte v knihách a přemýšlíte, anebo prostě běháte orienták. Obojí je správně, že prostě jako ty nejchytřejší lidi většinou v sobotu leželi v knihách, studovali matematiku a v neděli běhali zápasy orienteeringu. Takže tady z toho dneska to není jedno nebo druhý, ale prostě už jenom to, že jste teda nekoukal na televizi nebo nehrál jste hry, nebo jste s kamarádama nekouřil trávu v parku, ale dělal jste něco jiného, to vás v principu trochu odlišuje. Já mám třeba na to zajímavý, že referenční rámec
pro lidi, co nepodnikají, jestli sledujete Big Bang Theory, tak to, že jsou prostě lidi, kteří v principu jsou všichni úplně jiní, ale mají nějaký intelektuální náskok před všema ostatníma, prostě protože jsou chytřejší. Ale jako podnikatele by asi dobří nebyli. No, si myslím, že minimálně ty dva nebo tři, kdyby chtěli, tak se to naučí, tak jsou v klidu. No. A Sheldon by mohl dělat vizionáře. No nicméně jsou to lidé, kteří by pravděpodobně dokázali vymyslet nějaký hodně velký nápad, který by mohl mít velký biznisový potenciál. Dokázali by ho ale takovýhle lidé, kteří mají ten nápad rozjet a vydělat na něj. Záleží na tom, komu prodáváte, že jo? Když jste chytrý člověk a rozjel jste nějaký biznis, tak můžete prodávat zase chytrým lidem. A tam je to spíš důležitý, v jakém sektoru se pohybujete a kdo jsou vaši konkurenti nebo kdo jsou vaši zákazníci. Pokud děláte datové analýzy, tak v principu prodáváte zase jenom někomu jinému, kdo dělá datové analýzy. Jo? Pokud jste vymyslel nový druh popelnice, tak prostě prodáváte někomu, kdo si prostě potenciálně potřebuje koupit jenom popelnice. Jo? Takže to je sektor po sektoru. Neumím si ale Sheldona představit, jak někomu něco prodává. No asi naopak, myslím, že on by třeba byl schopen prodávat podobným typům v těch korporacích nadnárodních, kde ty lidi jsou velice podobní, akorát se naučili nosit kravatu a mluvit prostě manažersky, že jo. Takže zrovna jako Sheldon by v nějakých investičních bankách nebo v hedžových fondech mohl podle mě skórovat velice dobře. Takže nechci teda Sheldona podceňovat, ale pokud i on by dokázal podle vás prodávat, tak asi dokáže prodávat každý. Je to tak? Jo. A jde vám zase čerpám ze zkušeností s jinými investory o nějaké spojení více lidí, více founderů, různých osobností? To ty lidi musí být schopní mít už v sobě. Pokud jste prostě geniální soulista, tak celý život budete geniální soulista. To je zase to, co jste byl, nebo to, co z vás udělali ty okolnosti a příroda v tom v těch třech letech. Jo? A geniální soulisti jsou prostě geniální soulisti, což definičně znamená, že jsou sice geniální, ale jsou to soulisti. A upřímně řečeno, neznám žádného geniálního soulistu, který by dokázal vybudovat nějakou firmu. A v Americe ty geniální soulisti jsou částí geniality, to, že si uvědomují, že jsou geniální, jsou soulisti a obklopují se lidma, kteří nejsou geniální soulisti. Ale těch pár geniálních soulistů, co znám v Čechách, tak ty to zatím většinou nedokázali. Proč ne? Co jim uškodilo? To fakt nevím. Mě osobně geniální soulisti unavují, protože že vlastně jsou geniální, takže s nimi nemůžete inteligentně diskutovat, protože jsou chytřejší a mají pravdu. Zároveň vlastně diskuse se soulistou nikam nevedou, pokud chcete vlastně vybudovat nějaký tým a něco dokázat. Takže do soulistů neinvestujete? Ne, jestli ví. Oni jsou že hyper soutěživí většinou a prostě to, co dělají, tak mají podložený pravdou nebo datama, takže ty to musí dokázat sami. Nebo jsou to až moc velcí vizionáři v tu chvíli? Já pořád nevím, já jsem pořád ještě v Čechách nepochopil kontext slova vizionář. No vy jste ho použil třeba u Sheldona. Tak co to znamená podle vás? Sheldonu není Čech. Moji zaměstnanci, když mě chtějí urazit, tak mi říkají, že jsem vizionář, takže já fakt nevím. A když říkáte, že Sheldon není Čech, tak se to liší vizionář v Česku, vizionář v zahraničí? Podle mýho jo, protože tam máte základní rozdíly v nějakém rozhledu a přesahu. A já vám dám příklad, ne nutně třeba prostě Čechy versus zahraničí, ale dám vám přesah třeba Brno versus Praha. Minulý týden jsem jel do Zlína a poslouchal jsem Český rozhlas a tam byl asi 10-minutový pořad o tom, že Brno pořádá Brno Space Days. A tam už je dost firem na to, aby prostě udělali nějaký festival pro veřejnost o tom, jak se lítá raketama do vzduchu a dělali tam nějaký soutěže, že na těch balónech velkých vynášeli nějaký satelity nahoru. A já jsem tak řídil někde na Vysočině, kde jsem stál na té zácpě na týdne jedničce a říkal jsem si, ježišmarja, kdy budou Prague Space Days? A prostě Prague Space Days nejsou, jo. A tady vždycky máte potom nějaký okolí nebo podhoubí, kde když ty lidi se potkávají a něco dělají, tak potom si prostě víc rozumějí a mají nějaký víc otevřený obzory a zároveň rychlejší dosah k informacím, jo. Tady v Praze. Ne, já si třeba myslím, že prostě Praha tady z hlediska českého nebo středoevropského začíná stagnovat. Že prostě pokud jsem chytrý inženýr a chci něco rozjet, tak to začíná být jednodušší to rozjet v Brně než v Praze. A proč jsem to říkal u toho Sheldona? Obecně prostě, že Praha nebo Česká republika je zaostává už prostě za Mnichovem. Jo. Takže tady z toho hlediska tady podle mě není nějaký mezinárodnější nebo regionálnější přesah, aby vědec nebo začínající podnikatel v Praze věděl, co se děje v Berlíně nebo v Mnichově. Jo, a přitom Mnichov je že jo, nějakých 300 km od nás. Jo. A máme internet, takže si všechno můžu přečíst. Ale jako, že by prostě ty lidi třeba zajímalo, co se děje na německém trhu, to málo kdy. A pokud o tohle to nezajímá, tak není vizionář.
Takže jsme se k této debatě dostali přes vizionáře. Tak bych to napsal, že to je vizionář lokálního charakteru, jo. Prostě tam, jo, prostě můžete být vizionář v Bruntále, jo, ale prostě ten vizionář v Bruntále, no. Nic proti Bruntálu. Je i tohle to jedna z věcí, která vás zajímá, jestli ten člověk je z malého města, velkého města. Je to něco, co ho třeba ovlivňuje, jeho podnikatelský potenciál? Nebo je to jedno? To je dobrá otázka. Naprostá většina mých investic je z Brna a okolí, takže kdybych chválil někoho jiného než Brno, tak je to špatně. Moje osobní teze je to, že pokud vyrůstáte v jakýmkoliv městě, kde historická nezaměstnanost je okolo nuly, protože vás vždycky zaměstnají na ministerstvu a vy můžete vždycky rozdělovat granty nebo prostě zvyšovat důchody, tak prostě ve městech, kde není velká historická nezaměstnanost, tak tam není ani nějaký větší drive uspět nebo fungovat. Takže tady z toho hlediska pro mě je spíš zajímavý druhý, třetí, čtvrtý město, kdy ty lidi prostě vědí, že když nebudu fungovat, tak mě hlad na ministerstvo sociálních věcí nezaměstnají, protože tam ministerstvo sociálních věcí není. A mají takovou větší svobodu v tom, že prostě vědí, co můžou a co nemůžou. Jo? Takže třeba z toho hlediska, přestože sám jsem Pražák, tak v té Praze mě ty lidi připadají prostě příliš málo motivovaný. Čím to je? Jako těm říkám, množství prostě, možností? Pokud vyrůstáte v kultuře nebo v prostoru, kde nezaměstnanost de facto neexistuje a jste lidově řečeno úplně blbej, ale vždycky na tom ministerstvu vám prostě bratranec sežene práci, tak fungujete v životě úplně jinak, než když prostě víte, že když tohle to nedokážu, tak budu někde tamhle ve fabrice ohýbat plech nebo lisovat plasty. Jo. Takže to je podle mě o tom, že vidíte, co je okolo vás a ta bezpečnostní síť nebo ta neformální síť prostě v té Praze je daleko silnější než prostě kdekoliv jinde. A teď mi vysvětlete to Brno. Proč máte tolik investic nebo většinu investic? Protože ty lidi tam víc makají, podle mě. A to je daný tímhletím, co se teď popisoval, nebo v tom je já ještě... Hele, bavíte se s Pražákem, já nevím. Právě proto mě to já zajímá. Prostě jako Pražák si jenom jako Pražák si musím interpretovat tady z toho lidského nějakým způsobem Brno a tohle je prostě pražská definice toho, proč to v Brně funguje. A musíte se zeptat Brňáků, proč to funguje. A pak případně zeptejte se Brňáků, kteří se vrátili z Prahy do Brna. Jo? Takže... A pak jste před chvílí řekl něco v tom smyslu, že to Brno už předbíhá Prahu. No, to si fakt myslím, to je strašně zajímavý. V čem a proč? Moje osobní dohad je, kdyby jsme byli nějaká inteligentní metrika typu hrubý domácí produkt na hlavu, mínus teda hrubý domácí produkt nějakým způsobem vymyšlený prostě, že jo, v tabulkách lidí, co prostě jenom někde přehazují papíry, tak já mám tu tezi, že 2030 hrubý domácí produkt bude prostě větší v Brně než v Praze. Prostě protože tam ty firmy jsou, lidi tam baví pracovat, baví je vymýšlet nové věci. Už se to naučili prodávat do ciziny, takže to není důvodu, aby prostě... A potom samozřejmě, že ceny nemovitosti a všechno ostatní půjdou víc nahoru prostě v Brně než v Praze. No o tom, že tam jsou firmy a to všechno, co jste řekl, to mi přijde, že jsou i v Praze. Tak se možná špatně dívám v Praze, nevím. Nebo nejsou podle vás tedy? Podle mě míň, když to budeme brát nějakým způsobem, kdybychom hledali nějaký datu, nějakou metriku per capita, tak já bych si skoro říkal, že prostě per capita je v Brně víc firem než v Praze. Začínajících, rostoucích, fungujících. A nečeká je stejně jednou přesun do Prahy? Znám pár takových firm, který stejně... To právě je ten mezikrok, který prostě nějaký moment, když ta Praha už prostě nabízí jenom nízkou nezaměstnanost a blbě motivovaný lidi, tak ten moment, že jo, ty lidi můžou prostě se na tu Prahu vykašlat a rovnou se přestěhovat někam jinam. Jo. Podívejte se na Slováky, že jo, prostě Slováci, když utíkají ze Slovenska, tak sice dost často utečou do Prahy, ale pro ně je to jedno, jestli utečou do Prahy nebo do New Yorku. Takže pokud můžou utéct do New Yorku, tak prostě utečou do New Yorku. Ta situace bude podle mě s těma moravskýma firmama brzo. My se furt bavíme o Praze a Brně, ale co další města? Ty jsou teda úplně už jako mimo? Nebo má smysl nějaké městě ještě přemýšlet? Jak definujete mimo? No tohle to, co popisujete, jestli má to, protože z toho, co popisujete, mi přijde, že rozbíhat firmu má smysl v Praze a v Brně. Ne, rozbíhat firmu má smysl v Brně. Tak v Brně, pardon. Takže v jiných městech to smysl nemá, když to nemá ne, potom ani v Praze. Potom máte ty, mimochodem zajímavá otázka, teď jsem o tom četl, známí vydali strašně hezkou knihu, která se jmenuje Pivo, zbraně a olomoucké tvarůžky a je to víceméně historie podnikání českých podnikatelů na území Čech a Moravy. Počíná to
podnikatelem, který se svěsí se nepletu, ne sousedilík a ten je z Vsetína. To byl prostě chytřejší a odvážnější člověk než Tomáš Baťa a podobný, prostě podobný formát jako Jan Antonín Baťa, nikdo o něm neví a končí to třeba tady na Smíchově Valtrem, Valtrovkou a podobnýma. Hmm. Takže když se na to díváte historicky, tak vždycky byly nějaký místa, kde se teda prostě dařilo podnikání. Historicky to byla Praha, bylo to Brno, byl to Liberec, že tam Porsche je prostě, že liberecká značka, když to řeknu jednoduše. A byla to trochu Ostrava, Severní Morava a pak to bylo, že Opava a Zlín. Takže tady z toho hlediska třeba, když se mě teda ptáte na jméno, tak třeba strašně rád jsem, dobře se mi dělá biznes v Opavě, dobře se mi dělá biznes ve Zlíně. Takže musí tam být nějaký jako historický zázemí a kultura, která ty lidi vede k tomu, že halt, prostě budou podnikat tak, jako podnikal jejich táta nebo děda. Jo. Má to ještě v dnešní době ta historie toho města takový vliv? Já zbožňuji Zlín, tam to pořád prostě maká. To je čistě jenom, jeďte třeba do Zlína a jeďte do Jihlavy. Srovnejte si prostě množství billboardů a množství firm v Jihlavě a srovnejte si množství billboardů a množství firm ve Zlíně. Jo. Tam, kde opravdu ten Genius Loci funguje, tak též v Opavě prostě funguje Genius Loci. Hmm. Takže ty lidi tam mají nějaký zázemí. A když podnikal jste, podnikal vy, podnikáte vy, podnikal váš děda a váš praděda a vy víte, že prostě jste chodil do školky a tam vám říkal, ale tam je dědová fabrika nebo pradědová fabrika, tak je to něco jiné, když vám prostě někdo říká, ale tatínek byl úředník na ministerstvu. Jo. Takže podle mě to funguje. Ty úřady zmiňujete už po několikátý, nemáte k ním evidentně úplně prima vztah. To jste řekl velice eufemisticky. Tohle ta rodinná historie je tedy další věc, podle který poznáte vítěze? No, je to trochu složitější, protože tady bylo nějaké 40x let komunismu, který tohle úplně potlačil a úplně vymlátil. Ale jo, stává se nám relativně často, že přijde vlastně 30-letý chlápek a říká, praděda měl fabriku a ono to funguje, když začínáte nebo rozjíždíte biznes, že ta rodina vás aspoň trochu historicky chápe. Hmm. Je prostě to, že říkáte, hele, teď budu 2 roky pracovat a nevím, co se z toho povede, tak když to udělal váš děda a prostě ty lidi viděli, že to fungovalo, tak vám budou víc fandit, než když prostě děda okopával brambory a maminka brala prádlo. Hmm. Takže když za vámi přijde člověk, který jehož rodiče nepodnikali, nebo někdo z těch z té rodiny. To se nedá takhle zjednodušit, protože tady bylo těch 40 let toho komunistického nesmyslu. Jo? Hmm. Takže to by fungovalo, kdyby jsme seděli ve Švýcarsku nebo v Německu, tam to funguje. V Čechách je těch 40 let váku a něco, co tohle ten faktor výrazně omezuje. Hmm. Ale pořád na ní narážím. Pojďme to ještě rozšířit. My se bavíme Praha, Brno, případně další města. Co Češi versus jiné země? Investujete i do zahraničních podniků? Mám pár investic na Slovensku, tak. Ale já na to můžu jenom odpovědět humoristicky. Jestli znáte The Onion, ten americký humoristický časopis, tak tam oni někdy si dávno prodávali hrnečky, kde bylo napsáno a stereotypizování šetří čas. Takže tady z toho hlediska tam prostě fungují ty stereotypy. No. Třeba v Polsku bych investovat nechtěl, když to řeknu jednoduše. Hmm. Kde byste chtěli investovat? Tak já jsem spokojený tady. Že na té úrovni těch investorských věcí to je o tom, že i v Americe je poříkadlo, že přímý investování je vlastně lokální hra. A že ideálně má prostě cenu investovat do firm, kam během hodiny dojedete nebo doletíte, jo. Takže. A je to trošku zvláštní s vašimi ambicemi, s tím, že chcete být ten první investor jenom do českých firm? Já nevím, jestli chci být první, já prostě jen tak chci vyhrávat. Já jako ambice být první může mít, mám strašný kvantum známých, kteří jsou stejně starý nebo něco starší nebo mladší a jsou bohatší. Já bych se asi bránil tomu poznačení, že chci být první. Takže vás neláká. Já chci vyhrát zítra. Takže vás neláká ta investice do zahraničních firm. To nemá smysl, to si musíte vyzlídat. Celá ta alchymie toho, že to buď to funguje nebo nefunguje v tom, že se okolo té firmy nějakým definovaným modusem operandy pohybujete. Jo? A to, že zainvestujete do německé, izraelské nebo americké firmy, znamená, že se okolo toho nemůžete pohybovat, pokud tam nepřiletíte, nežijete tam. Teď, jak jste řekl, že vás zajímá to, jestli vyhrajete zítra, je to teda o rychlosti? Protože znám řadu firm, u kterých je to takový jednou možná vydělají hodně peněz, ale stejně do nich ty investoři lejou spoustu. No, slova jednou možná jsou divný. Když prostě vidím firmu, která jednou možná chce uspět, tak říkám, tak se ozvěte, až to jednou možná nastane. Jo. Takže asi jo. Takže vás zajímají firmy, které rychle vydělají peníze? Vím, že rychle je to není o vydělání peněz, to je o tom, že prostě dokážete něco změnit.
A to byl, tuším, že ten Peter Thiel, který řekl, že a že ho chtěli jako prostě lítat do vesmíru a místo toho vymysleli, že o Twitter, že se lidi, když se lidi urážejí na Twitteru. Takže to je spíš kombinace toho, že prostě musíte dělat něco, co vás baví a já nevím, přemýšlím. Když vymyslíte nějakou prostě technologickou bombu, která má globální potenciál, tak je to větší zábava, než když vymyslíte, říkám, nový druh popelnice. Co by měli teď podnikatelé vymýšlet? Vysvětlím, proč se na to ptám. Dal jsem i na Facebooku možnost fanouškům položit vám otázky. A třeba Petr Hajduček, zakladatel Foodshopu, se ptal, jaké jsou aktuální megatrendy, jaká nová odvětví vznikají, která jsou příležitostí i pro české startupy. Jestli na to dokážete odpovědět. Ale já si mu zbourám sny. Ty megatrendy jsou, že, a zase to prostě navazuje na to, co jsme si říkali o těch Čechách. A tady to nikdy nebude nějaká startovací plocha pro globální fungující firmy. Tady trendy nevznikají. Na to tady, a tím pádem, že tady nevznikají trendy, protože že ten trend vždycky chytí nějaká začínající firma, která je schopná něco chytit. Ty inovační huby, pokud mám použít nějaký úřednický lingo, tak prostě tady nebudou. Takže tady historicky je to spíš o tom, že pokud toho člověka něco napadne, tak má šanci se s tím prosadit, pokud je doopravdy dobrý. A v principu buď to je někde na nějakém okraji trendu, nebo začíná nějaký trend a je to opravdu geniální a pak zase musí rychle expandovat do té ciziny. Takže je to spíš o nějakých nikových věcech, kdy je důležitý větší množství inženýringu a menší množství marketingu, protože že tady v té zemi marketing a obchod je doopravdy prostě pro ty firmy strašně slabý místo. No, takže jako já na trendy a na vize tady v tom moc nevěřím. Nevěřím na kvalitní lidi, kteří chtějí něco dokázat a jsou schopní to do těch obchodních kanálů nafutrovat. Možná jakom položím extrémně sluníčkovou otázku, ale není tohle to možná takový to tradiční český podceňování se, že u nás ty trendy nemůžou vzniknout? Nemáme na to podle vás? A moje teze je, že poslední trend, co tady nějakým způsobem ovlivnil celou Evropu, tak byly husiti, že jo. Takže tady z toho hlediska přemýšlím, jestli ještě. No, takže jako poslední trend, který dokázal ovlivnit celou Evropu, byla reformace a husiti, že jo. A od té doby to tady prostě hníje, jo. A přemýšlím, jestli mi napadá nějaká jiná. No, jako průmyslovou revoluci jsme tady, že okoukali od Němců a od Židů. Průmyslovou revoluci jsme nevymysleli. To je možná ten silný český prvek, že prostě přesto, že nejsme schopní sami nic vymyslet, tak jsme schopní se to rychle okoukat a rychle to začít napodobovat. Průmyslová revoluce začala, že v Anglii a v Americe trochu, pak se přesunula do Německa a tím pádem jsme se my velice rychle naučili, co to znamená vyrobit stroj nebo postavit továrnu. Takže no, asi takhle, no. Jako stojím si za tím. Poslední trend, co vzniknul tady evropský, tak byly husiti. Takže vaše rada možná pro začínající podnikatele je dobře kopírovat? No, nebo ještě, že jednodušší je prostě odstěhovat se do té Ameriky a tam ten trend chytit. Takže prostě pokud jsem dobrý a nechci tady zůstat, že jo, tak se odstěhuji do Ameriky a rozjedu biznes v Americe. Já už mi na to odpovíte tak, jak jste mi na to odpověděl, ale proč tam nejste i vy? Proč jste teda v zemi, ve které to podle vašich slov jenom hníje? Tak já jsem vám už přistupu do studia a říkám, že nejsem jenom tady. A v Americe taky nejste. No to je mi uchám, Amerika je strašná věc. Teď jsem to řešil s jedním klientem včera. A tam třeba nemůžete jezdit rychle. Jo. Já jsem prostě člověk, který jezdí rychle. A obávám se, že v té Americe bych jezdil rychle asi tak 2 hodiny. Pardon, co to znamená, jezdíte rychle? Praha, Bratislava za 2 hodiny. A večer v neděli. A, takže tady z toho hlediska, ono, jako kouzlo tady té země je v tom, že tady je pořád relativně velké množství chytrých lidí, kteří vymýšlejí zajímavé věci. A jo, jako kdyby mi bylo 21, tak bych asi v Kalifornii zůstal. Takže teď už jste tady v té zemi, kde to jenom hníje, protože jsou tady chytrý bacha, to, to zní strašně negativně. Takhle se to řekl, ale. Hníje to v Praze. Hníje to v Praze, nehníje to v Brně, nehníje to ve Zlíně, jo. Takže jestliže se teda máme bavit o hnilobě, tak použijeme termín lokální nebo regionální hniloba, nikoli však prostě hniloba republiková. Jo. Brně je to jiný. Brně to fakt funguje. No. A nevím, jestli tam jezdíte, já tam jezdím 25 let a podívejte se. Klasi, jste z Prahy? Nenarodil jsem se tady. Kde bydlíte? V Praze. A já vím, ale kde přesně? Kousek od Anděla. OK, takže Praha 5. Já vám dám, a kdy jste se tam nastěhoval?
4 roky zpátky. Okay. Já vám dám třeba příklad, ono se to vidí v těch dekádových věcech, jo. Ale když se třeba podíváte na to, kde byl Karlín nebo Holešovice před 20 lety a kde je dneska Žižkov, tak vy prostě vidíte, jak Karlín a Holešovice se za těch 20 let změnilo. A vidíte, že ten Žižkov je pořád stejný. Je to město, jo, ve městě. Ne? Přesně tak. Takže tady z toho hlediska vlastně i ta hniloba, pokud se bavíte o regionální hnilobě nebo krajové hnilobě, tak je specifická ještě jako v rámci toho kraje. Jo. Ale ta pointa je prostě v tom, že jsou jako místa, kde se věci dějou a jsou místa, kde se věci nedějou. A ten rozdíl je v tom, že tam v těch městech, kde se ty věci nedějou, jsou vlastně buď to hloupí úředníci, nebo nějakým způsobem tam prostě jsou je ta osobní iniciativa lidí umlácená. A nebo ty lidi radši odejdou, než aby se prosazovali v rámci nějaké osobní iniciativy. Ale pro Pražáky ten příklad prostě Karlín versus Žižkov, to je 500 metrů, jo. A to je prostě slam versus prostě kanceláře. Jeden tunel. Takže, no, přesně tak, jo. Takže tam prostě projdete tunelem a jste o 100 let zpátky. Absurdní. Zpátky ale k té otázce. Jsou tedy nějaké trendy, na které se můžou třeba začínající podnikatelé nebo obecně české startupy zaměřit? A já mám na to dlouhodobou tezi, pokud jste doopravdy chytrý, tak ten trend musíte vymyslet vy sám. Moment číslo jedna, pak teda druhá věc, pokud nejsem dostatečně chytrý, abych ten trend vymyslel sám, tak ho musím okopírovat. Takže to je tam, kde jsme už teďkom byli. Na druhou stranu obecně si myslím, že pokud se na to díváte z hlediska nějaký teorie myšlení a z teorie prostě strukturovaného přemýšlení, tak vždycky je to zajímavé v tom, když máte nějaký dva obory vedle sebe, který málo kdo je schopen spojit. A vy máte vzdělání nebo praxi ve obou těch oborech. Takže příklad statistika a medicína. Jestliže jste schopen zpracovat statistický data, třeba teď jsem viděl business plán, oni sbírají, ráno se probudíte a na 15 minut si dáte nějaký, prostě na srdce nějaký přístroj a 15 minut prostě něco děláte nebo neděláte a máte 15 minut dat vašeho srdce. Když k tomu máte statistiku a máte velké množství dat a máte tohle, tak vždycky můžete najít nějaký trend. Jo? A jiný příklad, matematika a zemědělství. Prostě vystudoval jste matfiz, pocházíte z malého města nebo z vesnice, zajímají vás prostě data v zemědělství. Zase z toho se dá vymyslet strašný kvantum věcí. Takže obecně spíš bych neukazoval na trend A nebo trend B, ale říkal bych, ten trend vznikne tam, kde teda jsem schopen spojit dvě znalostní disciplíny, které málo kdo je schopen spojit. Asi takhle. Což je možná o spojení spíš dvou lidí většinou, nebo ne? To je dlouhá otázka. Já vždycky říkám, že každý Laurin měl svého Klementa a každý prostě Kolben měl svého Daňka, každý Rolls Royce měl svého Rollse, každý Lent měl svého Rovera. Ale když si z toho udělám legraci, ale a jo, to je ideální stav, když prostě máte parťáka, který je k vám komplementární a říkám prostě, vy jste Kolben, já jsem Daněk, uděláme z toho Kolben Daněk, jo. Hmm. Ale občas se tady naráží na lidi, kteří jsou schopni toho Kolbena nebo toho Daňka nějakým způsobem svůzovat dohromady, pak to taky může fungovat, no. Hmm. Mimochodem ještě k tomuhle z tomu zajímavý, že ten protiargument, každý Kolben měl svýho Daňka, tak teď jsem právě v té knize, ten, jak jsem o ní mluvil na začátku, tak třeba v Plzni ten Škoda měl Lovensteina. Akorát, že to byl jenom ředitel, ale prostě i Škoda měl svýho Lovensteina. Hmm. Co je taková vaše první emoce, první pocit, když za vámi přijde někdo, kdo řekne, mám nový nápad? Bude mě to bavit. Opravdu? Mě to nebude bavit. Podnikání musí být legrace. Já když si zase vzpomenu, já vím, že v praxi to tak asi úplně není, nebo možná vlastně jste říkal, že to je ještě horší, ale když si vzpomenu na ten pořad ND, tak tam mi přišlo, že jste za velmi krátkou dobu dokázal rozpoznat, jestli je to dobrý nebo blbý nápad. To umíte? A já jsem teďkom byl, sám jsem byl několikrát v několika krizových situacích a uvědomil jsem si v rámci té sebereflexe, neskromně, že pokud mám nějaký handicap, tak je to handicap toho, že jsem schopen relativně rychle definovat problém, relativně rychle ten problém analyzovat a pokud mě ten problém zaujme, tak se dostat relativně rychle do nějaký větší granularity řešení toho problému. Mm-hmm. Takže z toho hlediska, jo, prostě spoustě lidí můžu připadat, že mluvím rychle nebo že jako jsem schopen tohle z toho rychle pochopit, ale to je asi to, co zase ty tři roky. Toho, jako ty první tři roky mýho života, za to já nemůžu. Tak genetický daný. Co zajímalo, jak ty tři roky probíhaly, škoda si to asi moc nepamatujete. Takže to by, kdybychom si pamatovali první tři roky života, tak by to bylo zase mnohem divočejší. No. Takže jak poznáte ten dobrý nápad?
Samozřejmě chápu, jedna věc je ponořit se do nějakých dat a podobně, ale jestli už na tu první dobrou dokážete říct... Ne, to je asi prostě, to je asi, kdybyste se ptali tenisty, proč prostě ten tenisák praštil takhle a ne takhle. Jo. Ten tenista vám řekne, stál jsem tam, ledělo to na mě, zvednul jsem raketu, takhle jsem to tam odpálil. Asi prostě to, že na tom kortu je už prostě 20 let a 20 let tam pořád střílí všechny možný míče, takže nakonec ví, že to má, na ten míč, co letí takhle, tak mám prostě takhle nebo takhle. Jo. Takže na to nemám racionální analýzu. Tak se zeptám opačně. Za ty roky už za vámi určitě přišlo mnoho lidí s mnoha nápady a investoval jste jenom do malého drobku z nich. Tak co na těch ostatních bylo špatně? Nejčastěji. Co vás nejčastěji zklamalo? Jsou dvě různé věci, co mě zklamalo a proč jsem neinvestoval. A ta druhá otázka, co mě zklamalo, je o něco jednodušší, protože to se dá už zase zpátky nějakým způsobem fungovat, analyzovat. Ten prvotní moment je v tom, že bohužel nebo bohudík peníze mění lidský charakter. A zažil jsem relativně velké množství lidí, který, když jsem je viděl, nebo jsem se s nimi začal bavit, nebo jsem tam investoval, tak byli chudí. A nějaký moment, v momentě, kdy byli bohatý, tak ty peníze bohnuli nebo změnili. To je pro mě osobně zvláštní prostě pocit, protože ty lidi jsou schopní vám 10 let něco říkat a v momentě, kdy jim přistane určitě 10 milionů něčeho, tak prostě najednou se chovají jinak. A to třeba mě dost často, jeden čas mě to zklamávalo, teď už to beru jako jednu prostě z funkcí proměných v tom lidském chování. Která se děje vždycky? Vždycky ne, ale jsou tam dva extrémy. Jeden extrém je, že jsem hodně bohatý, ale žiju pořád stejně a je mi to jedno, kolik mám na účtě. A druhý extrém je, včera jsem zbohatnul, musím si koupit, já tomu říkám, nejdražší brusička asfaltu v Praze, musím si koupit Ferrari. Jo. Takže prostě, jestliže chci strouhat asfalt v Praze, tak mám prostě jenom z Ferrari. A cokoliv mezi tím. Jo. Takže to, co vás zklamalo, byl tedy charakter lidí? Já bych neřekl, že to není bacha, zklamání je blbý slovo, že jo? Já jsem si ty lidi blbě přečet, to je moje chyba, to není jejich chyba. A já nemůžu obvinit nikoho jiného. Moje chyby jsou moje chyby a nejsou to chyby nikoho jiného. Takže moje chyba byla to, že jsem si ty lidi potenciálně blbě přečet. A u nich je to, že jo, zase konstanta, znovu říkám, já prostě špatně jsem pochopil tu lidskou konstantu. Ale to byla, to jsem vám rozdělil tu otázku na dvě části, odpověděl jsem na tu druhou. Proč jste do ní neinvestoval? Tak zaprvé občas oni nechtěli, to je moment číslo jedna a moment číslo dva. Já tam fakt potřebuji nějaký něco, co, s čím se identifikuji, něco, co mě baví. Já jsem podnikatel a já prostě potřebuji vidět, že tam je nějaký čus, nějaká šťáva, nějaká energie, něco, co prostě má smysl. Jo, takže to je spíš potom o nějakém, když už fungují ty Excely, tak musí fungovat ta chemie. Na závěr mě zajímá ještě to sebevzdělávání, to studium. Vy jste zmínil už před pár minutami, že vás zajímá ten člověk, i co studoval. No. Proč je to důležitý? Hodně podnikatelů třeba vysoké školy vůbec nestudoval. Dobrá otázka, děkuji, že jste vypíchnul tu disonanci nebo ten discord v tom, co jsem říkal. To není jenom mocí o tom, z jaký školy máte nějaký titul, to je spíš o tom, jakým způsobem ten váš mozek funguje. Julian Assange údajně snad nevystudoval ani střední školu a programování se naučil na svém sám o sobě. Jo. Takže je to spíš zase zpátky o tom, jak ten funguje ten váš mozek. A to vzdělání je takový minimálně v tomhle tom kulturním prostoru nějaký první indikátor toho, že nejste úplně blbej. Neznamená to, že jste chytrej a máte pravdu, nemusíte mít vysokou školu na to, abyste byl chytrej, ale minimálně pokud jste byl schopen přežít 4 semestry na matfizu, tak asi nebudete blbej. Jo, takhle to řeknu eufemisticky. Jak se vzděláváte vy? Vy jste zmínil teorii myšlení, zmínil jste to čtení lidí, za tu dobu, co si povídáme, jste zmínil tedy asi 3 nebo 4 knihy. Tak no. Jak se vzděláváte? Se snažím co nejvíc číst, ale teď mám problém, že ujíždím na science fiction, takže trávím více času sledováním science fiction seriálů než čtením, ale teď třeba, co mám rozečtený 3 knihy, tak je právě, teď jsem dočetl, doporučuji mu The Expanse, to je strašně zajímavá science fiction, mám rozečtenýho Nassima Nikola Taleba a Anti-Fragile, to je strašně chytrý člověk a mám ještě rozečtenýho právě toho Greena, to už mi se jmenuje Robert Green.
Takže je to o tom, že vždycky musím objevit nějakou knihu, přečíst si a pak přemýšlet o tom, co vlastně nějakým způsobem, jak jsem schopen to interpretovat. A měli jste přidat typy těm začínajícím, protože vy už jste přece jenom mnohem zkušenější, tak jestli je něco, na co se zaměří na začátku? Jako v podnikání nebo ve čtení? No v obojím vlastně, ve čtení, když chci začít podnikat. Tak to udělejme čtení, protože to je trochu zajímavější než to podnikání. Doporučuji, prostě kupte si dneska z EasyJetem letenku za nějaký 3000 korun do Londýna a v Londýně je, za prvé jsou tam dobrý knihkupectví okolo University College London a potom na Charing Cross je obchod, který se jmenuje, nebo obchod s knihama, který se jmenuje Foils a to je prostě, tuším, že 5 nebo 6 pater knih počínaje teda poezí francouzského středověku a konče programováním Pythonu pro důchodce. Když to řeknu jednoduše, a tam prostě, když vlezete a objevíte si správnou policii, tak tam můžete strávit půl roku jenom tím, že hledáte, co vás může zajímat na to, abyste četl. Kdy jsi ho tam strávil? Já tam trávím ten čas furt, teď tam budu zase zrovna v neděli, takže já takhle právě už někdy od roku, tuším, že 92 mám afinitu k velkým anglickým knihkupectvím, protože tam si prostě najdete téma a jste schopen se na to téma stát víceméně instantním expertem, když máte o to trochu zájem během třeba 2 let. Takže o tom to je. Tak si užijte cestu do Londýna. Moc vám děkuji za rozhovor. Děkuji.